Vy všechny, ahoj, tady Eva Farda. Mám pro vás bohužel špatnou zprávu, jak je dobré, pro některé špatné, protože 31.5. teďka v pátek jsem měla hrát na BOA festivalu v Bratislavě. Bohužel moc nemám hlas a ještě k tomu v neděli mám odpremiérovat single na Superstar, tak bohužel musím zrušit tento koncert a poslat za sebe za to hezčí blondýnu, přijde Gabča Gučíková, dávám pořádný rokovinář, doufám, že to užijete a já budu strašně doufat, že se ještě uvidíme a že budeme mít jiný termín na koncert a můžeme se potkat, je mi to moc líto, mějte se hezky, ahoj.